Já v podstatě, když jsem se vybírala svoji cestu životem, tak jsem se rozhodla, že půjdu nějakým způsobem s nemovitostma, protože k ním mám vztah. A začala jsem studovat stavební fakultu, kterou jsem potom dodělala. A moje další dráha byla na ministerstvu školství, kde jsem pracovala jako stavební expert. Ale protože ta práce nebyla úplně to, co bych si představovala, byla to práce hodně v kanceláři, s papírama, málo v terénu, tak po čase jsem viděla inzerát na to, že se schání nebo hledá realitní makléř, říkám, tak můžu to zkusit. Myslím si, že to bylo asi jedno z mých nejlepších rozhodnutí, které jsem v životě udělala, protože až na ty začátky, které samozřejmě jsou poměrně těžké, tak jsem v podstatě zjistila, že ta práce je úplně úžasná v tom, že člověk chvilku sedí v kanceláři, chvilku je někde na cestách, chvilku jedná s klientama, je to takový... Není to nudný prostě. Je to práce, která mě maximálně naplňuje a ten kontakt s těma lidma je prostě úžasný. To je samozřejmě taky jedna z věcí, kvůli kterým v realitách jsem, protože co jsem poznala, tak je to opravdu přátelský prostředí. Mám pocit, že jsme tam jedna velká rodina, všichni se snažíme pomáhat navzájem, spolupracovat spolu, když člověk se s něčím neví rady nebo se s tím ještě nesetkal, vždycky má kolegu, kterýho se může zeptat a který mu k tomu v podstatě řekne nějakou svoji životní zkušenost. A i tím pádem v podstatě potom člověk sám dosáhne nějakých lepších výsledků, než kdyby to dělal jenom sám na sebe. Proč by lidi měli spolupracovat zrovna se mnou? Tak jeden z těch důvodů je také to, že mám osobní zkušenosti s investováním do nemovitostí, co se týká třeba nemovitostí na pronájem, a jsem schopná ty svoje zkušenosti, které jsem získala opravdu svojí vlastní praxí, přenést a poradit třeba investorům, jak nejlíp investovat, do čeho investovat. A kromě toho jsem odhadce nemovitostí, takže dokážu přesně zhodnotit i tu výnosovost té nemovitosti.